Vánoce letní, prázdninové jsme se dočkali a jdeme přivítat, vzpomínali a uctili minutou ticha pana Františka Cigánka, myslím, že ho netřeba představovat nikomu. Bohužel nás opustil krátce po skončení uplynulé sezony, my jsme se s ním důstojně rozloučili krásně ve velkém počtu už na hřbitově, přímo v Nebušicích, ale teď ho pojďme uctít minutou ticha fotbalově. Děkuju. A my jsme mu řekli, ne, sobě.
Tak jak jsme říkali s Tomášem, v tom předtím počasí vás tady bylo skoro 60, máme radost, že jste zůstali.